Tak dobrý den, už jsem tady zas. Dneska si uděláme takový základ, moje vnoučata tomu říkají na takovou mňamku a bude to pařížská šlehačka. Je to takový velice jednoduchý, tady mám šlehačku, ale musí to být teda 33. Já vždycky, protože ten tuk se tam takhle usadí, tak to takhle oškrábnu, ale to asi děláme všichni, to není asi, že jsem objevil Ameriku, tak dám to tam. No ale tohleto, já vždycky to vyplachuju vodou, když vařím, víte to, ale tady u toho to vypláchnout nemůžu, protože to by se mi to zředilo. Takže všechno jsem tam dal. Tak, teď do toho dám 2 deka, to je 250 gramů smetany. Teď je tam 2 deka kaká. To jsem si navážil. No a asi 2,5 deka cukru, to je takový 2 menší žíce. A takhle to je krásně připravený. A teď to jenom převařím. No a pak to dám do lednice a zítra z toho uděláme tu pařížskou šlehačku nějakou. Uděláme si z toho pohár. Tak vidíte, už se to začíná vařit. Takže to takhle nechám zavařit. Ono je to velice jednoduchý. Jediné, co je potřeba u toho dodržet, je to nespálit. Víte, už se to vaří, takže to takhle stáhnu z toho ohně a ještě chvíli to budu míchat, protože na tu šlehačku s tím cukrem a s tím kakaem by ta přetrvačnost mohla způsobit, že se to přilípne a nestálo by to za to. Takže takhle jednoduchý to je. Teď to tady nechám chvilku na kamnech, pak na to dám popíčku, strčím to do lednice a zítra bude pohár. Tak. A teď jsme tady vyndali tu pařížskou šlehačku z lednice, no a teď ji takhle jednoduše ušlehám. No, už to houstne, už to bude pěkný. No, a už to vypadá, že je to dobrý. A budeme pokračovat. Tak asi tady je nějaký šikovný muž. Tady mám prosklíčku. Dám si to na takový prkínko, který je takový spíš skleněný, protože aby to nechytlo od cibule nějaký pach. Takhle to dám do mističky. No a teď jsem tam dal ty broskve a teď, jak jsme si dělali nedávno, ono to utíká, vaječný koněk, tak do toho dám trošku vaječného koněku. A navrch takhle dám tu pařížskou šlehačku. Aby to bylo ještě zajímavější, tak tady mám trošku grilliáše, to si ukážeme někdy hned záhy. Takhle se to posype trošku grilliáše, takže to je taková ta jednodušší forma, tak ať vám chutná. No a kdo to bude chtít mít slavnostnější, tak si to dá takhle do poháru. A taky si to takhle zaleje. A potom si tu šlehačku dám do cukrářského sáčku a nastříkám to na to. A teď to uděláme pro ty, co to chtějí takový hezčí.
Tak. A zase to posypu grilliášem. No. A ať vám chutná.